70 let od justiční vraždy Milady Horákové. Uctěme její památku a odkaz, který je stále aktuální. Milada Horáková byla právnička, komunální politička, v podstatě velká bojovnice za ženská práva, ale hlavně se celý život věnovala zejména sociální oblasti, ale především to byla obdivovatelka T.G. Masaryka a žena, která vlastně žila těmi demokratickými ideály první republiky, parlamentní demokracie a zároveň je prosazovala i v tom politickém životě. Ne, republiku si rozvracet nenecháme. Proces s Miladou Horákovou je zajímavý tím, že je to vlastně jeden z prvních velkých procesů, velkých politických procesů v začátku 50. let, který byl vlastně už připraven podle takového sovětského vzoru. A v zásadě ten proces byl konstruován tak, že byli vybráni předem ti, kteří měli být v tom procesu obžalováni a zároveň bylo zřejmé, že už i dopředu rozhodnuli to o jejich vině. Patřila v parlamentě mezi hrstku poslanců, kteří odmítli spolupracovat s odrozenou Národní frontou. Milada Horáková je vlastně velký symbol. Je to symbol statečnosti prosazování hodnot i ve velmi obtížných podmínkách. Apelovala na právní stát i v soudech po válce, apelovala na to, že musíme mít své spojence nejen na východě, ale i na západě. Prostě stala se postupně symbolem velmi jasného demokratického názoru a o to více samozřejmě vadila. A navíc to byla žena, což je velmi silný příběh uprostřed té velmi mužské politiky. Horáková je nepoučitelná, její nenávist k lidově demokratickému zřízení je bezmezná. Celý ten proces byl připraven jednak těmi vrcholnými politickými představiteli, ale pak režírován zástupci ministerstva spravedlnosti. Byl také využit pro propagandistické účely a v zásadě o tom, jak dopadne, bylo rozhodnuto již předem. Z tohoto důvodu si myslím, že jakkoliv se jedná o výsledek nějakého soudního procesu, tak se v zásadě opravdu jedná o justiční vraždu, protože to soudní řízení bylo skutečně jen použito jako taková forma, jak odsoudit a popravit ty vybrané a nebo je odsoudit k dlouholetým trestům. Milada Horáková vystudovala vlastně právnickou fakultu, byla spojená s Alma Mater, s univerzitou a třeba je zajímavé, že v těch parlamentních projevech po druhé světové válce se hodně věnovala jak právě vzdělávání, tak kultuře, kdy dokázala vykročit i z toho čistě právního rámce nebo politického rámce a vnímala, že pro českou, československou tehdy společnost je třeba to vzdělání do budoucna důležité. A odsuzují se za to doktorka Milada Horáková k trestu smrti. Teď ještě pevný ruky stisk. Ptáci už se probouzejí. Začíná svítat. Jdu s hlavou vztyčenou. Buďte zdraví. Jsem jen a jen vaše, Milada.